Gol Jana Kalabišky. My tady máme v suvku o Kalabiškovi taky každý díl, že jo? Jednou to byla taková ta nová finta, ne koloběžka, ale Kalabiška, Zidanovka po česku. Minule dal takový ten lehce vyčúraný gol, kuriozní do sítě Matouše Trmla, a teď dal konečně teda gol normální. Slovácko vyhrálo v Pardubicích 1-0. Tak asi i pro něj dobře, ne, se ujistit, že umí skórovat i normálně. Tak já myslím, že on to věděl, ale je to spíš takový zpestření, jakože kuriozní situace, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.